lehce pohupovat. Tak, rovně budete stát v řadě a budete tak pohupovat, jako zlatavé obilí, vlahé večer. No, vyskoč a zdaš mi, jak lev! Ne. Musíš vyskočit k tomu jak lev, a ne jak, nějaká ropucha. Ještě jedno. No, Kubo? No to už bylo lepší. Teď ještě drápy. A ještě takhle, že nesmíš řvát tak nahlas, to hraje jen pro nemluvně. Uteklo. Uteklo. S tím musíš něco udělat, musíš zařvat trochu potišejc. Tak a teďka přichází nejdůležitější scéna celé hry. Samsonův souboj s Elvem.